programu se posuneme k dalším bodu a tím je diskuze. Tak a prvním přihlášený pan zastupitel Kohout. Děkuji a pokud se nic zásadního nezmění, je to moje poslední vystoupení. Já v rámci diskuze mám požadavek spíše na velitele městské policie pana Herbeho. O co se jedná? Dostal se mi od občanů informace, podotýkám z několika zdrojů, že v prostoru pěší stezky za Městským ústavem sociálních služeb v místech spíše k ulici Dlouhá, tam jak je takové odpočinkové místo těch lavíček, tak se tam dost často stává situace, že určitý ošuntělec v kapuce se domáhá pod pohrůžkou násilí vydání peněz, případně nějakých cigaret a dalších věcí. Já jsem tuto situaci konzultoval s velitelem policie České republiky, s panem kapitánem Kučerou. Tuto informaci neměli, byť údajně ten člověk to měl hlásit na policii, ale nedozvěděl jsem se už asi na státní nebo na městskou. Je to jednání, který vykazuje spíše znaky loupeže, takže bych předpokládal, že by stejně strážníci odkázali na policii České republiky. Ale začíná být doba adventu a doba vánočních svátků, kdy se v této pochmurné době, kdy je i brzo tma, dost často z takovýchto situací přibývá, tak bych chtěl požádat právě pana velitele, jestli by nemohl s instruktáží velet hlídky městské policie do těchto míst. Je to horní část, opakujte, cyklostezky, pěší zóny za Městským ústavem sociálních služeb. Případně pokud by tam nešli z nějakých preventivních důvodů namontovat cedulky, že prostor je například monitorován kamerovým systémem, ono to dost pomůže. Takže tenhle ten problém tam vystal a prosím o nějaké jeho řešení. Jak říkám, budou bezpečnostní opatření, tržby a tak podobně, jak ji nazývají před svátky, tak je to o té prevenci a o té kontrole. Děkuji. Já děkuji panu Kohoutovi za podnět a tady se hlásí pan velitel městské policie Herbe. Tak já ho pozvu k pultíku. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Panu Kohoutovi děkuji samozřejmě za podnět, ale ty informace, které tady pan Kohout přenesl, jsou docela závažné, takže já bych chtěl touto cestou upozornit všechny občany. Pan Kohout to ví, ano, je to správně, je to trestný čin, kdybychom se my něco takového rozvěděli, tak okamžitě, to znamená v řádech sekund, věc předáváme policii České republiky a potom veškeré opatření se dělají v souladu s policií České republiky. Ale k té prevenci, samozřejmě ano, beru to patrnosti, ono to není jenom nahoře, ono to je teď celý ten úsek té cyklostezky, protože je to anonymní zákutí, je tam tma, takže samozřejmě ideální tadyhle pro ty lidi o tu omladinu. Blíží se nám doba i petard, což samozřejmě jsme na to připravený, už na to připravujeme, i včetně těch instruktáží těch hlídek. A touto cestou bych chtěl vyzvat občany, aby nebyly hostejní, jakmile se dozí, nebo jsou sami aktéry, nebo respektive oběti nějakého takového byť pokusu, nějakého vydírání, nebo jak říká kolega znaky loupeže, tak okamžitě kontaktovat městskou policii nebo s policií České republiky na číslo 158. Děkuji. Já děkuji panu Herbemu. A další, kdo se hlásil, byl pan Hybner. Já, jestli můžu, já bych se chtěl vyjádřit ještě zpátky k diskuzi, kterou jsem asi podcenil, a to je nový vizuální styl města a příspěvkových organizací, kde z diskuze, protože mi kontaktovali dva kolegové zastupitelé, vyplynulo, že příspěvková organizace Zámek Klášterec má s novým vizuálem problém. Příspěvková organizace Zámek Klášterec nemá s novým vizuálem problém, samozřejmě respektuje rozhodnutí zřizovatele a v podstatě skončila etapa, když já řeknu Páva, kde jsme 8 let, asi víc než 8 let, je to 2012, takže řekněme 10 let, sdružovali Zámek Klášterec, byl tam Páv a byly tam ty jednotlivé střediska. Před rokem, pokud si pamatujete, už jsme přijímali zřizovací listinu, kde byl brand, obchodní název Kultura Klášterec, a k tomu teď budeme v podstatě i v tom vizuálu směřovat. To znamená,
Jenom bych ještě jednou chtěl zopakovat. Příspěvková organizace Zámek Klášterec nemá problém s novým vizuálním stylem, který město chce nastolit a bude v podstatě takovej pilot, protože rok 24 by se měl týkat města a právě kultury Klášterec. Tak jenom to jenom na vysvětlenou všem ostatním kolegům. Tak, pan Kohout. Já k panu Hybnerovi, já jsem to nemyslel, že byste s tím měl mít problém, vy jako osobně a nes nějakou zodpovědnost. Je to moje myšlenka, je to můj názor a je to moje stanovisko. K panu Herbemu, samozřejmě to jméno vím, znám, klidně se na vás obrátím. Přímo tady čtu v tom e-mailu, že se dokonce dostavil na policii a že mu bylo řečeno, že není jediný, kdo byl přepaden. Ale jak říkám, na policii České republiky o ničem nevěděli. Takže ta problematika je teda jak v té části nahoře, v té dlouhé, ale ono to asi bude u těch garáží, to je pravda. Takže děkuju za prevenci hlavně, protože ty strážníci, aby nejenom zamykali hřbitov, ale aby se po té cyklostezce nebo pěší zóně také prošli, hlavně v těch večerní době, protože je to úsek, který není řádně osvětlen. Děkuju. Já děkuji panu Kohoutovi za příspěvek a teď ještě čekám, jestli má někdo, tak pan Dimun, tak ho požádám, aby nám šel k pultíku. Dobré odpoledne, dámy a pánové, mám dva takové dotazy na vedení města. Jeden se týká obchvatu města. Asi všichni víte dneska, jaká je situace, díky co provádí se kanalizace, výměna kanalizací na silnici číslo 13. Chci říct tomu tohle, že bych chtěl požádat vedení města, jestli zaprvé, jestli vůbec vyvíjí nějakou iniciativu ohledně obchvatu města, aby jsme ho měli dřív, a druhou věc, aby zjistili, kdy teda se předpokládá skutečně ta výstavba. A víte sami, když to vidíte, že město je rozděleno na dvě části. Dneska chcete, tady říkáte, vizualizace města, lázně a to. A přes město se kamiony valí. Vím, že v roce 2010 to bylo 12,5 tisíce aut a dělá se každých 5 let měření počtu a automobilů. Věřím tomu, že už dneska je to přes 15 tisíc a možná i víc. Bylo by dobré si tyto čísla vyžádat a skutečně zahájit jednání s ředitelství silnic dálnic, potažmo s ministerstvem dopravy, jestli by to nešlo urychlit, jestli a kdy to vlastně bude, protože mi se zdá, že město řeší plno jiných věcí, ano, to je v pořádku, ale obchvat města by mělo iniciovat, vím, že za to vy jako nebudete dělat, ale je to od města třeba takový chodoch, bude mít obchvat a všichni jsou rádi a je to prioritou. A mně se zdá, že naše město prostě dělá mrtvýho brouka, a obchvat města vůbec neřeší a přitom se to týká nás všech, jde to středem města, rozděluje to, tady máme kulturní centrum a vedle toho jezdí nám nákladňáky. Udělali se krásný průchod do parku a zase to rozděluje tady 13, že jo, samozřejmě. Takže to je můj první dotaz a druhý dotaz se týká lázní Evženie, respektive nového domu, lázeňského domu, který by tam měl vzniknout. Chci se zeptat, jakým je to stádiu přípravy, projekční, jak projekční, tak následně výstavby, kdy bude zahájena výstavba lázeňského domu. Děkuji. Tak já děkuji panu Dimonovi za otázky a za podněty. Tak já bych odpověděl na první otázku na obchvat města. Město určitě nedělá mrtvého brouka, tam jsem se zúčastnil několika jednání právě se zástupci ŘSD. Problém je, že ŘSD už asi před 3 lety slibovalo, že ty současné návrhy půjdou do nějaké komise, komise zatím ještě ani nezasedala, nebo rozhodně tam ten návrh toho našeho obchvatu nepřišel. Dalším problémem je ten, že Kláštecký obchvat oni spojují dneska s vyřešením situace potom od Prštěna dál do Ostrova nad Ohří a tam právě mají obrovské problémy s tím, že teďka ještě ŘSD má asi dvě verze s nějakými tunely nebo přes řeku,
a tak dále. Takže to je otázka ŘSR, že oni sami ještě neví, jakým způsobem povedou tu trasu z Prštejna směrem do ostrova. A právě hodně záleží, jestli vyřešíš tuhle tu stranu, tak pak asi není vůbec problém s Kláštercem. Klášterec jako takový by pro ně nebyl problém, ale oni právě tu stavbu našeho obchvatu spojují s tím, že chtějí vyřešit cestu až rovnou do ostrova, jestli stačí takhle odpověď. Tak a pan Hybner chtěl ještě? Ne, pan Marvan. Já naopak odpovím k těm lázním. Nejdřív vám doporučím určitě prezentaci z minulého zastupitelstva, myslím, že to bylo minulé, nejsem si jistý, měl jsem tady zprávu o činnosti lázní Evženy AS. Tam tyhle ty informace zazněly, ale pro vás teďka jsme v podstatě, ano, zaznělo to v té prezentaci, ale to je jedno, já vám to zopakuju. V podstatě jsme ve fázi, kdy zpracováváme, nebo respektive máme zpracovaný projekt pro povolovací řízení. Ten se samozřejmě prochází nějakýma vyjadřovacíma a stanoviskama různých orgánů a my na základě toho budeme ten projekt v některých ohledech ještě dopracovávat. Takže to je to, kde jsme teďka. Ve chvíli, kdy se nám to podaří, tak se budeme muset zaměřit na způsob té soutěže, jestli to bude soutěž podobná jako u kulturního centra Design and Build, to znamená, že nějaká firma udělá i ten prováděcí projekt, i to bude stavět, anebo to bude ta varianta, která je, bych řekl, běžnější, že uděláme soutěž na prováděcí projekt a posléze budeme tendrovat tu stavbu jako takovou, to ještě nevíme. A samozřejmě taky budeme muset v tu chvíli, až bude ta stavba povolená, tak budeme muset vymyslet správně to financování, protože samozřejmě z toho vzejdou nějaký zpřesněný čísla a tak podobně. Ten původní harmonogram, který jsme tady schvalovali, tak počítalo s tím, že by se někdy, ale teďka je 2023, teoreticky 2024, konec roku třeba mohlo začít stavět. To je ta velice optimistická varianta. Já si myslím, že s tím, jak ty vyjadřovačky probíhají a podobně, že to bude o něco později, ale to je zkrátka v tom procesu tak daleko, že bych nerad mluvil o něčem jako úplně konkrétním datu. Jestli vám to stačí takto. Dimun? Děkuji. Ještě k tomu obchvatu. Já si myslím, že bychom měli útočit na ředitelství silnic a dálnic s tím, aby to vůbec nespojovalo, aby udělal obchvat města prostě a to další řešil až potom. Nám se jedná o to vyřešit náš problém a ne čekat, až se vyřeší ten problém další. Takže já prosím město, aby tvrdě řeklo si, víte, v roce, říkám, se dělá po 5 letech, kolik tady projede automobilů a nákladních, z toho oni to všechno mají, tyto čísla. Dělalo se to určitě v roce 2020 a vycházet a útočit na to, aby to uspíšilo a prostě se to rozdělilo a udělalo to jako prvořadý. To bych prosil, protože se to skutečně nás týká. A děkuji panu radnímu Marvanovi za to, neslyšel jsem nikde datum. Ano, na té prezentaci, tenkrát, co jsme tady měli společně, tam to zaznělo, že by to mělo být právě v roce 2024 a jinak se o tom nemluvilo. Takže děkuji za to a já si myslím, kdyby se to podařilo, tak říkáte, zahájení konce roku 2024, to znamená, že už byste měli mít začátkem roku určitě prováděcí projekty a projednání s veřejnoprávním orgánem trvá nějakou dobu. Takže už teď byste měl říct, kdy máte mít hotové prováděcí projekty a kdy to bude mít projednáno veřejnoprávním orgány, abyste mohli začít ke konci roku s výstavbou lázeňského domu. Děkuji. Tak já děkuji panu Dimunovi a poznámku chce dát pan Hybner. Jenom momentálně, co provádí projektant, tak je sloučený řízení a už ty připomínky těch dotčených orgánů probíhají současně s tím. Tak, paní Mazánková. Děkuji, já bych se jenom vrátila k tomu obchvatu. Ta informace, co jste, pane místostarosto, říkal, že ŘSD řeší návaznost na propojení Ústeckého kraje, to je informace 20 let stará. To není žádná novinka, ale spíš možná, zda bychom mohli dostat my i občané informaci právě z toho posledního jednání, kdy jste říkal, že jste se toho účastnil, co bylo jako závěrem. To, že obchvat Klášterce bude pokračovat dál, to všichni víme,
a že se řeší varianty, jestli přes řeku nebo jestli po jedné straně, to, jako, to je 20 let stará informace. Ale já chápu podnět pana Dimuna, ale aktuální stav, aktuální informace. Další samozřejmě další informace je, a to jsme se dočetli i v médiích a dočteme se i na stránkách ŘSD, že se řeší zkapacitnění Chomutov Klášterec a poté by se teprve měl navázat obchvat. To jsou všechno dostupné informace, ale my jako zastupitelé, jako občané Klášterce, zda by mohlo být teda vyvoláno nějaké jednání, anebo například informace z toho posledního jednání, abychom si tady dalších 20 let neříkali, že budeme na něco prostě čekat. Protože teďka nastala opravdu jako situace, když se opravuje třináctka a probíhají tam investice, tak vidíme, co to ve městě znamená. Děkuju. Takže spíše podnět. Děkuju. Děkuji za podnět. Bohužel 20 let ŘSD se nějak neposunulo v tomto. A potom, jestli jsem dávala sem pozor, ale možná jsem to sem přeslechla, je teda požádáno o stavební povolení, nebo se řeší koordinované stanovisko a je připravena projektová dokumentace územko stavebko a bude se zpracovávat dokumentace k provedení stavby a poté výběrové řízení. Ať to bude jedna varianta nebo druhá. Děkuju. Tak děkuji. A paní Dimunová. Dobré odpoledne všem. Já jsem se původně chtěla zabývat také obchvatem, ale protože se to tady už docela výrazně oddiskutovalo, i když mě velmi mrzí, že se nedozvídám žádnou aktuální informaci, že by se to pohnulo směrem jako pozitivně ku Klášterci, tak se opět zeptám na muzeum. Takže v jaké fázi je současná situace kolem výzvy? A druhá věc je, předpokládá se, že by město případně začalo to muzeum budovat i bez podílu z dotace, to znamená z vlastních prostředků. A pokud vůbec by nevyšla tahle varianta, ani jedna, ani druhá, tak co potom s Weberovým domem? Pan Hybner. Je to podobné jako z ŘSD. IROP je stejně rychlej a pružnej, to znamená to, co je vyhlášený na to momentálně. Pracujeme, doufáme, že ty alokované prostředky budeme moct využít v co nejvyšším rozsahu, to znamená už někdy příští rok, tuším, že bychom to, je to příští rok, neřekl jsem to špatně, bychom to chtěli odezdávat k tomu, aby nám byla ta část, kterou jsme schopni vyčerpat, protože něco tam je dovoleného, něco ne, a postavit to. Pokud vidím tak ve strategickém plánu, který se teď připravuje v té návrhové části, tak se ve Weberově domě stále počítá s muzeem, jiná varianta ještě nezazněla a v rozpočtu, který zatím vím, to znamená na příští rok, se nepočítá, že by varianta byla nějaká, že by jsme nedostali dotaci, stále počítáme, že dotace, že by to město financovalo ze svého, ale myslím, že k té variantě se dostaneme, pokud neuspějeme, je to ve strategickém plánu, tak jak to řešit. Buď se dostaneme k bodu A, řešíme to na projektech z vlastního, anebo k tomu, co jste říkala, bodu B, co s tím, když nebudeme řešit muzeum. Takže teď stále věříme tomu, že ledy se pohnou a dokážeme čerpat dotaci a muzeum tam bude, jak bylo v minulém strategickém plánu a její připravované. Ještě možná závat. Ještě paní Dumanová. Pardon, se omlouvám. Dá se předpokládat, kdyby se ty ledy mohly hnout? Děkuji. Pan Dokoupil. On, jak pan Hybner v podstatě naznačil, s IROPem to není úplně jednoduché. My jsme podávali v rámci ITI jakousi fiši s nějakou představou o tom, co bychom chtěli realizovat, muzeum a tak dále, včetně expozice. V současné době tím, že se nám ty alokované prostředky alokovaly v podstatě na něco trošku jiného, tak CRR projednáváme nebo čekáme na reakci, na co vlastně bude možné čerpat, jestli ty peníze bude možné použít pouze na stavební úpravy, na expozici, případně zdali budou i z části použít na veřejné prostranství, na které nyní zpracováváme studii. Já vám musím věřit. Tak.
Já se omlouvám, že on to znělo samozřejmě trošku zase zakoktal. Pardon, ještě termín, tak důležitá informace, kterou jsem vlastně chtěl hlavně sdělit. Ten termín pro podání té žádosti je vlastně až konec příštího roku. Teď jsme ve fázi, kdy si musíme odsouhlasit vlastně, na co můžeme žádat, pak na to musíme zpracovat projektovou dokumentaci, připravit se, zpracovat studii proveditelnosti a pak teprve podat žádost. Ještě jednou se omlouvám za... Já si myslím, že možná bude reagovat ještě kolegyně Mazánková. Já teď udělám takový krátký zamyšlení. Já jsem v létě organizovala setkání dětí ze Záhradní ulice. Přijelo hodně lidí, kteří třeba dlouho nebyli v Klášterci. Vyplynulo z toho taková docela věc, taková potřeba, aby se někam mohli přijít podívat na tu svoji historii. Není kam, Klášterec je docela velké město na to, aby jaksi to muzeum tady mělo být. Myslím si, že muzeum mají mnohem menší města, dokonce i někdy vesnice nebo menší obce, a je to takové místo, které opravdu je důležité pro kontinuitu a vůbec pro pochopení toho, proč tady jsme a co tu vlastně děláme a jaká tady byla minulost a jaká bude budoucnost. A další věc je, že si myslím, že nám to strašně vadí obecně městu, že to tady není. A když teď poslouchám tady, tak jaksi, že se budeme snažit být lázeňským městem i s novým lázeňským domem, tak pojďme dělat všechno pro to, aby ti budoucí návštěvníci, kterých si budeme vážit a budeme je sem lákat přes nový vizuál města, tak aby opravdu mohli i do toho muzea zajít a trošku se seznámit i s místem, do kterého jedou se léčit. Já se omlouvám za to delší zamyšlení, ale nedalo mi to, musela jsem to udělat. Děkuji. Tak ještě nějaký dotaz? Tak hlásí se pan Želev, tak bych ho poprosil, aby šel k pultíku, k mikrofonu.